Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to teda bude zase nechtový videjko a rozhodla jsem se, že udělám takový letní kytičkovaný nechty. Snažila jsem se něco vymyslet, tohle mi přišlo jako pěkný, víceméně bych řekla, že to bylo asi moje první video, který jsem kdy točila, akorát tohle bude v jiných barvách a snad líp vidět. Takže jako první použiju Essence Studio Nails Hardening Nail Base. Jako vždycky, takže nanesu na všechny nechty, nechám zaschnout. On schne rychle tady tenhle ten a ten, hodně mám ráda tady ty Essence laky podkladový. Tak, všechno mi zaschlo a i takhle je to docela pěkně, jak se to leskne hezky. Schne to dneska fakt rychle, jak je tady hic. Teďka se vezmu tady ten 60 seconds lak od Rimmelu v odstínu 203 Lose Your Lingerie. Krásně takovej úplně lehoučce růžovej, světlonkej, fakt nádherný, hrozně se mi líbí. A ten teda nanesu ve dvou vrstvách na všechny nechty. Tak, všude mám teda nanesený v dvou vrstvách ten lak od Rimmelu. A teďka si vezmu tady ten bílej lak od Classics. Je to v odstínu 03. Že je úplně klasický bílej. A vezmu si zase tady tohle platíčko. A udělám si tady teda takovou větší kapku. Nebo já nevím, jak velkou kapku budu potřebovat, tak zatím třeba takhle. Třeba bude stačit. A vezmu si teda tečkovací pero. No a budu dělat teda takhle vlastně středy těch kytiček. Jednu vždycky udělám tady. A druhou tady. Tak a takhle po celých nechtech, nebo po všech nechtech, tak. Zase kytičkový středy děláme. A teď si vezmu takhle tady ty růžové třpytky a zase tím tečkovacím perem a dám to takhle do středu té tečky, co jsme si tam teďka vyrobili. Takhle. No já jsem se rozhodla, že takhle už se mi to teda jakože líbí. A akorát tu kytičku zkusím udělat třeba tady, takhle na tom prsteníčku. Vezmu si takhle tmavý růžový lak od Gabriely Salvete v odstínu 120. A zase si ji kápnu na ten podnos. A opět tečkovací pero. Tak a mám jednu kytičku. A ještě udám druhou. Tak, a mám to hotový. Tak, mám to všude hotový na obou rukách, já jsem teda ještě přidala takhle na palce. Takže mám kytičky akorát na prsteníčkách a palcích. No a dneska použiju teda
pro mě novinku a je to Miss Sport Turbo Dry Top Coat a já jsem zvědavá, jaký teda bude. Poprvé ho teďka použiju, já jsem chtěla nějakou náhradu za ten od NYC, protože mám pocit, že ho přestali vyrábět. To bude moje smrt, jestli tenhle bude na prd. Takže snad bude dobrý, protože fakt já jsem tam ten nemohla najít v drogerii a ani u nich na stránkách už ho nemají, takže katastrofa lidstva. Tak jo. Snad to bude dobrý. Takhle dobrý. Nerozmazává. Počkej, to asi nezjistím tady na těch bílých tečkách. Tak teďka na té kyčičce uvidím, co to udělá. Rozpí. Dobře, tak už to nebudu přejíždět, takže trochu rozpí. Nevím, jestli je to vidět. Jestli to zaostří. Asi ne. No, trošku rozpí teda, no, škoda. Když budu ale pracovat rychle. Ještě to zkusím teda tady. Když budu pracovat rychle, tak se mi snad nic nerozmaže, dobrý. Tak jo, musíš se pracovat fakt rychle a uvidím, jak bude teda schnout. Takže schne fakt rychle, což je super, jenom fakt se musí pracovat rychle, no malinko to tady mám teda jako rozmazaný. To není vidět teďka, ale malinko prostě mi ty kytičky jako ujeli. No, takže se fakt musí rychle. Ale jinak uschnul teda fakt bleskově rychle teďka. Jsem párkrát zamávala rukou a bylo to suchý, takže jo, dobrý, to jsem chtěla hlavně, aby to rychle vysušilo. Výdrž je mi jako nějak ukradená. Hlavně jsem se bála toho rozmazávání, to snad nějak ošefuju, ale já většinou se laku stejně jenom jednobarevný nechty, takže mi to vůbec nevadí a myslím, že to bude dobrá náhrada a je i levnější, takže super. Tak jo, tohle je teda celý video, já doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil, když byl takový hodně jednoduchý a jen takový nápad. No, tak jo, mějte se krásně, zase příště.